Ano, to bylo v roce 1996. 1996 v Senici a bylo to na Slovensku, protože ještě tehdy nebylo CDO a bylo ČMTO, Českomoravská taneční organizace, a bylo to československé mistrovství. Ještě jsem začínal v bílém roláčku s vestičkou s duhovejma perlama, zařízlý kalhoty, katastrofa. No, takže všechny začátky jsou stejné.